Tak já si dovolím tady přivítat Zdeňka Mlčucha, který je absolventem tady UHKčka, letitým programátorem JavaScriptu se zkušenostmi Dartu a právě Dart je téma, o kterém vám bude povídat. Tak, dobrý den, já vás tady všechny vítám, rád vás tady vidím. Možná je lepší, že ne tak velkém počtu, aspoň se bude moct ponořit trochu hlouběji do technologie a do jeho zařazení na trhu. Má to své výhody. Tak nejprv, než začneme, už jsem byl představen, předpokládám dostatečně. Mám tady nějakou osu té přednášky nebo sezení. Hned ze začátku si dáme opáčko pro ty, kteří byli u kolegy Horáčka, tuším, který říkal nějaké základy právě z jazyka. Já budu spíš mluvit o jeho zařazení do trhu, nebo na trhu, jak se hodí do produkce. Řekneme si o tom, co na Dartu ještě není úplně fajn. Podíváme se, jak to vypadá hlavně s knihovnama a se vzhledem současného jazyka a jeho produktů. Logistika, tam se budeme zabývat tím, jak dostat ten jazyk nebo ten program ke klientovi. Strojovna, něco k výkonu. Hledě na obzoru nějaká konkurence, když nezvolíte Dart, co teda zvolit. Celní kontrola, tak tam protřesem použití Dartu v kontextu vaší firmy nebo vašich projektů a nakonec dospějeme k cíli, tedy rozhodneme se Dart hodit do koše nebo ho případně použít. Tak, já tady mám opáčko, jen se zeptám, kdo z vás slyší o jazyku poprvé nebo nemá vůbec žádné znalosti o tom, co to je, jak to je. A tak to se ptám teďka, je tady někdo takový? Super, takže můžeme přeskočit některé části. A kdo byl u pana Horáčka na přednášce? Takže menší polovina té krásné lingvistické výborné. Kdo? Google se rozhodnul, že udělá nový programovací jazyk, který by mohl nahradit JavaScript. Rozhodnul se někdy okolo roku odhadu 2010. První známky, které se ke mně donesly, byly tak z roku 2012. Ve verzi 1.0, tedy v první verzi zralé na produkci, byl Dart v listopadu roku 2013, to znamená před 10-11 měsícema. Za chvíli to bude výročí. A proč vlastně Google ten jazyk dělal? Především, nevím, kdo z vás programoval JavaScriptu na klientu, ale při mě je to celkem pěkný bordel. Každopádně ve chvíli, kdy něco děláte v JavaScriptu a v průběhu vývoje tady tohle se rozhodnete cokoliv změnit, tak je potřeba, nebo možná občas hodnější celý ten program vzít, kompletně ho vyhodit, otevřít editor, udělat novou stránku, nový projekt a začít to psat úplně od znova. Můžete si tam možná natáhat takové ty projekty nebo knihovny, které znáte, jQuery, někteří možná používali Angular nebo nějaké vyšší frameworky. Dneska se mohlo skoro mluvit o Meteoru, akorát o něj nebyl zájem. Jsem rád, že o Dart je trochu větší zájem než o Meteor. Ač nevím, co to Meteor pořádně je. Tak dál trochu poodkryju záměry Google s tím jazykem Dart. Každý prohlížeč má nějaký dokument Object Model. Budu předpokládat, že všichni víte, o čem mluvím. A na ten dokument Object Model je to silně napojený JavaScript. Většina prohlížečů tu vazbu má opravdu plus minus takhle silnou. Google si řekl, tady tohle není úplně fajn, žijeme přece jenom v 21. století, uděláme nějakou změnu, tak vymazal ten JavaScript a vrátil se myšlenkama někdy do 90. let, kdy ještě existoval VBScript, akorát tam nedal VBScript, ale dal tady nějakou APInu. To znamená nějaké vyčleněné rozhraní, který může v podstatě jakýkoliv programovací jazyk k tomu dokumentu Object Modelu přistupovat. Předpokládám, že něco velmi podobného už fungovalo pro Flash dřív, kdy se prohlížeč tak nějak nalepil Flash. Když to dám, tak byl ten JavaScript.
tak tady ještě někdy byl napojený flash dost často. Aspoň tak bych si to nějak troufl odhadnout. No, proto v tom dneska už skoro nikdo nevyvíjí, protože to napojení bylo takový značně neobratný. A flash se hodil hlavně pro grafické věci. No, nicméně Google po tom, co si řekl, že by tam mohla být ta apina, že by mohla být v jakémkoliv prohlížiči, tak dal za tu apinu dal JavaScript, neumím psát, a připravil ještě jeden jazyk, který by tam šel používat, a to je Dart Virtual Machine. A tady tohle uspořádání, v podstatě se to možná nakreslil špatně, ten JavaScript měl být na stejné úrovni jako Dart Virtual Machine. Tady tohle uspořádání si vyloženě říkal pořádný průšvih, který tenkrát v těch 90. letech se objevil s WebScriptem. Předpokládám, že z vývoje webu si to prakticky nikdo z vás nepamatuje, možná snad na pár výjimek. A proto tady udělal ještě jednu takovou uličku zpět a udělal Dart tu JS compiler, nebo transpiler by možná bylo vhodnější říct. To znamená, že vy můžete naprogramovat program v Dartu a nechat si z toho vygenerovat JavaScript, který potom dál manipuluje s Document Object Modelem a tím mění zobrazené věci na stránce. Google, předpokládám, tohle chce řešit jako dvě oddělené věci. Ta první je oddělená apina a tou druhou je právě ta Dart Virtual Machine s tím, že do budoucna, kdyby se podařilo aspoň viděli tu apinu ve všech prohlížečích tak, aby bylo možné prakticky vložit do prohlížeče jakoukoliv virtuální mašinu od třetí strany, tak v té chvíli se vytvoří prostor pro to, aby se mohly vyvíjet další virtuální mašiny a ten vývoj by mohl probíhat nejen na úrovni vylepšování jednoho jazyka, ale v podstatě výměny virtuálních mašin za lepší, vhodnější. Aspoň tak jsem to pochopil. Budu dost často tuto přednášku hádat, protože Google nemá ty materiály zpracované úplně čistě. Spíš zobrazuje to, co chce zobrazit. Ale vedle toho je spoustu věcí, které tak nějak vyplynou na povrch a člověk přemýšlí o tom, jestli to tak bude, nebude. Dost možná to tak bude. S kým to Google dělá? S Googlem. Na tom projektu z velké části spolupracuje s Angularem a s Polymerem, alespoň s těmi týmy. Jak Angular, tak Polymer jsou týmy, které Google dotuje, pokud se nemýlím. Myslím, že to tak bylo. Google poslední dobou hodně mlží ohledně Androidu. Už se podařilo zprovoznit Dart Virtual Machine na ARMu, myslím dokonce někdy v květnu, v dubnu, pokud pamatuju dobře. A objevily se potom nějaké řeči, že by se Dart Virtual Machine dostala jako nativní jazyk do Androidu. Google to, myslím, celkem popřel a řekl bych razantně. Nicméně, vzhledem k tomu, že se o tom dál mluví a mluví se o tom čím dál tím víc, tak bych to nebral jako nějaký ultimátní popření. Ta možnost je možná stále ve hře. Otázkou je, proč Google ještě vedle Dartu podporuje vývoj jazyka Go, ale to už si necháme možná na někdy příště. A dál, a to je možná nejpodstatnější k tomu jazyku Dart, Google s tím jazykem Dart vyexportoval nebo vyrobil tool Dart Editor, to znamená nějaký GUIčko, kde se ten Dart dá vyvíjet, a především Dartium. To jim napíšu, ať to každý vidí. Paráda. Dartium je verze Chromia. Aha, dobře, už chápu ten vtip, dobré. Dartium je verze Chromia, která nativně podporuje Dart Virtual Machine. Původně to Dartium bylo stavěné na Chromiu 34 a tím chci navázat na častou otázku, když je vlastně Dart Virtual Machine bude nativně v Chrome.
Potom byla taková velká změna, takový trochu zemětřesení, když se celý to Dartium přepisovalo do verze 37, tuším, doufám, že se nemýlím, Chromia, kde toho bylo strašně moc změněného, mimo jiné od té doby mě nefunguje pořádně debugování v DevTool v Chromiu, protože to neumí dost dobře procházet listy a mapy. Kde je problém? Problém je v tom, že když se podíváte na dashboard vývoje Chromia, tak v téhle chvíli tam běží nějaká 37, 38, 39 a 40 z toho, myslím, 37 je v produkci. No a když se lidi ptají, do které z těch verzí se vejde ten virtual machine, tak pořádně nevíme. Každopádně v dashboardu je napsaný ve vývoji, to znamená, dá se odhadnout, že by mohlo být někdy v 41, možná 42, jestli se tam někdy dostane. A pokud dobře počítám při rychlosti vývojového cyklu, když na Google pořádně zapracují, tak na příští Google I.O. Extended v červnu by snad mohl být Dart Virtual Machine živě v Chromu. Možná. Jo, zatím je tam Dart Virtual Machine v 37. Problém je, že pro 40 tuším měnili garbage collector na OilPen, což asi i naprosto prohází, když já nevím, možná bude garbage collector pro virtual machine dost vlastní pro Dart. Takže dost domněnkám, dost lidí by to asi zajímalo, tak jsem trochu uhnul od jazyka tímhle směrem. Za kolik? No, Google vývoj Dartu dotuje. Vás může zajímat, že vývojový nástroje Dartium, Dart Editor jsou zdarma, placený potom v současné době WebStorm, o kterém se můžeme pobavit úplně na konci. Co z toho budete mít? No, každopádně problémy. V každém případě. Ve chvíli, kdy Dart adoptujete ve firmě, tak budete narážet na vývojové problémy. Je to mladý jazyk, nemá knihovny, už je až tak stabilní, ale stále tam bude pravděpodobně měnit dost věcí. Když to adoptuje konkurence a vy ne, tak je možné, že ta konkurence vás aspoň předběhne. Ale nejste. Angularu a... Jo, to už jsem dal. V Dartu narážíme na 4 takové lehké nepříjemnosti. Naštěstí musím říct lehké nepříjemnosti, protože všechno jde nějak vyřešit. Zvlášť Angular a Polymer projekt ty nepříjemnosti nějakým způsobem obchází tím, že používá transformery, což je generování dartového kódu z dartového kódu při buildu. Tak, forwarding konstruktor, drobná nepříjemnost, kterou jsme se potýkali ze začátku vývoje, kdy popis té chyby byl značně neúplný. V současné době je popis té chyby skoro na odstavec, co hází jako exception, tak už z toho jde až tak pochopit, což vlastně člověk má dělat. Problém je s mixinama. Ve chvíli, kdy přidávám mixin do třídy, nevím, Java už umí mixiny, a možná Java 9 nebo 10. No, naštěstí nemusí řešit takovéhle drobnosti jako forwarding konstruktor. Problém je, že já když si vytvořit auto, třídu, tak potřebuji zavolat konstruktor jak vozidla, tak povité. Ale chvíli, kdy to vozidlo má pojmenovaný konstruktor, tak si s tím nedokáže kompiler poradit. No, řeší se to tím, že se udělá jiný konstruktor, třeba s pozičníma argumentama, a ten si potom zavolá ten konstruktor s pojmenovanýma argumentama. Tak to je spíš drobná nepříjemnost. Tím se dá vyžít dokonce konstruktory s pojmenovanýma parametrama vůbec nejsou potřeba, když na to přijdeme. Ale naráželi jsme na to v tom projektu, který děláme, tak už 5krát, 6krát jsme na to možná narazili na tuhle chybu a vždycky jsme museli nějakým způsobem obcházet. Přitom by možná stačilo, vzhledem k tomu, že to movité tam
přidává jen nějakou metodu, tak ji prostě hodit do toho potomka. Nicméně tohle daň asi za to, že se to musí kompilovat do JavaScriptu a transformovat objektovou dědičnost na prototypovou nějakým elegantním způsobem. Privátnost. Další věc, která v Dartu hodně tohle zaskočila. Privátnost je buď public, anebo, jak by javaři řekli, bez modifikátorů. To znamená, že nemůžu žádným snadným způsobem udělat jeden balíček, ze kterého chci následně dědit a upravovat jeho soukromé atributy a metody pro dva projekty. To znamená, já když udělám nějaký balíček, třeba nějakých utilit, kde budu mít třeba zobrazený prvek, a ten zobrazený prvek budu chtít potom rozšířit ve dvou různých projektech a budu chtít v tom rozšíření pracovat s privátními proměnými toho zobrazeného prvku, tak mě to Dart vůbec neumožní. To znamená, bude to muset být veřejné a vytvořit to trochu nepořádek v té aplikaci. Zase předpokládám, že Google nebo vývojový tým Dartu pravděpodobně se spolehnou spíš na jednoduchost, než na komplexnost oproti Javě. Dart má v současné době dva hlavní projekty, které jsou na něj napojené a pracují s hadem. Je to Angular Dart a Polymer Dart. K tomu vám bohužel nemůžu říct až tak moc, protože jsem s těma technologiemi zatím nedělal. V téhle chvíli jsme dělali kompletně vlastní návrh manipulace Document Object Modelem, postavený na Mustači. Já tady mám pár poznámek, které bych o tom možná řekl. Angular Dart je čistý port Angular JavaScriptové knihovny s tím, že syntaxe byla decentně upravená, celkem dost upravená, aby zapadla do principu kódování v Dartu. Polymer je další projekt celkem zajímavý, staví na custom elementech, to znamená na emerging standards, na těch standardech, které se do prohlížečů teprve dostanou. Používá polyfily, ty věci, které prohlížeči ještě neumí, tak zatím to implementuje a předpokládá, že ve chvíli, kdy ty evergreen browsery, to znamená ty prohlížeče, které se automaticky updateují, tyto standardy doplní, tak ty polyfily může vyhodit ty kusy kódu, které suplují funkci prohlížečů podle standardu, bude moct vyhodit z knihovny a bude potom tenčí a rychlejší. Teďka řeknu vyloženě svůj názor na Polymer. V Polymeru podle všeho je napsaná API specifikace Dartu a musím říct, že jde pěkně bídně Mozilla. Tak, když se k tomu dostaneme, tak potom můžeme po konci té základní prezentační doby skočit do Polymer Kitchen, kde jsou ty custom elementy, které už jsou připraveny pro vás, které můžete použít ve svých projektech. Logistika, ale jak uživateli dostat tu aplikaci, aniž byste přetížili světové internetové linky. Naštěstí už poslední verze Dartu, pokud jsou skopilované do toho JavaScriptu, tak minifajované, gazipované jsou na tom přibližně stejně jako jQuery, to znamená dosáhnou nějakých 30 KB. Velký problém je, když použijete reflexy, protože Dart compiler ničí veškerá jména, která jsou v Dartu a nahrazuje je jednopísmennými, dvoupísmennými, trojpísmennými výrazy, jak to jde postupně za sebou. A potom vzít si nějaký atribut z nějaké instance podle stringu, by string, třeba z auta chci dveře a chci to v runtimeu, tak mám velký problém, protože dveře nejsou dveře, ale dveře jsou třeba PC. Proto tým Dartu vytvořil Mirror, což je nějaká nadstavba na tu aplikaci, která mapuje ty pojmy zkompilované na jména. Problém je, že stále to nedokázali nějak rozumně dostat do kompilace. V téhle chvíli, pokud uděláte tu úplně základní aplikaci příkladovou v Dartu, vyexportujete z toho JavaScript a použijete tam mirrors, že dokážete reflektovat byť jeden objekt, tak najednou si 30 KB máte skoro půl mega.
Nutno říct, že ve chvíli, kdy naimportujete nějakou další knihovnu, tak to bobtná. Dostal už jsem se na 8 mega. Tohle je gzipované. 8 mega bylo negzipované, to bylo tak čistý. To už jsem potom dál nezkoumal, tam jsem si říkal, tudy cesta nevede a v produkci jsme reflexy vyhodili úplně z projektu. Nebylo na ní místo. Místo toho vlastně veškeré instance obsahovaly nějaký tu JSON, a nebo případně v prezentační logice jsme si četli ty instance v compile timeu a vytvářeli z toho hashmapu, kterou jsme pak posílali do ústače, který to dokázal vykreslit. A vlastně ten samý problém je se serializací, deserializací a ústačem. V podstatě všechno, vzhledem k tomu, že absentuje použitelná reflexe v produkci, si musíte napsat sami, což může být nevýhoda, může to být i výhoda, protože tím vám vzniknou rozhraní, která můžou dále zjednodušit aplikaci, případně komunikaci. Ono, když to někdy uděláte sami, sice to trvá díl, ale může to víc sednout na daný problém. Navíc výborné je, že uvnitř Dartu už funguje typová kontrola, to znamená, jakmile se vám se podaří dostat z JSONu do instancí Dartu, nebo do 3, tak už v compile timeu s tím můžete velmi spolehlivě pracovat, že se vám ten program nemění pod rukama. Užijte si TypeScript. Škoda, že tam nemůžu být, ten mě zajímal. Tak, já tady mám několik odkazů na výkon. V současné době na klientu už není žádný výrazný problém. Funguje přibližně stejně jako JavaScript. V dokumentaci v manipulaci dokument object modelem bude pravděpodobně rychlejší než jQuery, protože jQuery má ohromný loady tím, že na všechno používá callbacky a funkce. Jejich volání je v JavaScriptu nákladné. Velký problém má vygenerovaný JavaScript v Mozilla, protože je optimalizovaný pro V8 a drop výkonu v Mozilla je opravdu celkem fatální. Ono to vypadalo asi tak, že když jsem pracoval s velkými poli, tak se mi podařilo základní parsování toho vstupního JSONu a naplnění objektů udělat v Dart Virtual Machine za nějakých 125 milisekund. Ve Chromu jsem se dostal na 400 milisekund a Mozilla mi to dělala 4 sekundy. Na serveru máte problém pravděpodobně nejvíc s vlákny, protože Dart neumí napříč vlákny mít sdílený prostor a komunikuje čistě s zprávami. A pokud se nemýlím, tak nemá ten sdílený prostor ani pro čtení. To znamená, ve chvíli, kdy pracujete na serveru, tak obecně se říká, že Dart je dobře škálovatelný, ale ještě jsem nenašel takový ten správný vstupní bod. Ještě se možná zdržím u toho Canvasu, ať Dart postrádá hodně knihoven, tak má jednu velmi kvalitní knihovnu a to je StageXL, což je port flashového API na vykreslování na Canvas a ten funguje velmi rychle a celkem slušně. Zvlášť v porovnání s Paper.js nebo dalšíma knihovnama pro práci s Canvasem v JavaScriptu. Tak, na klientu máme spoustu technologií, kterými můžeme Dart nahradit. Je to TypeScript, o kterém se bohužel teďka mluví vedle, což je extendovaný, nebo JavaScript je podmnožina TypeScriptu, to znamená stejně jako Java má nějaký Groovy on Rails, nevím. Nějaký jazyk, ve kterém vlastně, když napíšete čistý JavaScript, tak to bude fungovat, ale jsou tam nějaké znaky navíc. Ten TypeScript kompilovaný je pokládaný za rychlejší. Těžko říct, zatím to nikdo pořádně asi neměřil. CoffeeScript, Google Closure, GVT. Já to asi přeskočím z tohle. Jdem asi k tomu zajímavému, ve chvíli, kdy máte nějaké firemní prostředí, nějaké firemní systémy a rozhodnete se, že by ten Dart mohla být zajímavá technologie pro tu integraci. Pokud už máte něco hotového, bude to trošku komplikovanější.
Protože ve chvíli, kdy máte JavaScript a vedle toho Dart budou spolu fungovat, nemají s tím velký problém. Problém je, že musíte stahovat obě aplikace najednou, to znamená, že máte nějaký load navíc a pokud spolu ty dva jazyky komunikují, tak je to hodně výkonově náročné. Pokud máte stránku zaměřenou na vzhled a obsah, to znamená hromadu textu, k tomu nějaký lightboxy, možná k tohle procházení fotek nebo něco takového, Dart bych rozhodně nedoporučil používat. Současně JavaScriptové knihovny už většinu té práce udělali za vás, to znamená, jenom skládáte. A typová kontrola, ukecanější jazyk by vám v tomhle nijak výrazně nepomohli. Absence reflexe by vás zdržovala. Pokud vaši zaměstnanci v této chvíli znají JavaScript, je to jenom výhodou. Přechod z JavaScriptu na Dart je velmi snadný. Pokud neznají nic a začínáte úplně na zelené louce, ten Dart má velmi vysokou rychlou křivku učení, to znamená, už za chvíli ti lidé, kteří začnou dělat Dart, to budou umět. Problém je, že prohlížeči si stále nesou z JavaScriptu hromadu molochu, kterému se Dart nemůže vyhnout a nemůže před ním ty zaměstnance uchránit. To znamená, že pokud máte zaměstnance, který dělal 5, 6, 10 let s JavaScriptem, tak se určitě vyhne těm dírám, které v tom JavaScriptu byly a musí být nutný v Dartu. Velikost projektu, tam bych řekl, čím větší projekt, tím víc je vhodný použít Dart kvůli typové kontrole. Výkon, pokud děláte tak velký projekt, že výkon bude opravdu velký problém, tak by asi neměl být v JavaScriptu. To je můj osobní názor. Originalita projektu. Jak jsem říkal, Dart nemá moc knihoven třetích stran. To musím oponovat kolegovi Voráčkovi, který říkal, že tam toho je opravdu hromada. SDKčko je udělaný opravdu dobře, ale knihovny jako Spinner, Dialog, takový ty klasický UI prvky, prohlížeče fotek, tam je to bída, naprostá. To znamená, čím víc kódu byste si stejně museli napsat, tím je vhodnější použít Dart. Tak, já vám děkuji za pozornost, bylo nám pár minut, to je prostor pro vaše dotazy. Mám tady pár bodů, které bych navrhl jako na zajímavou diskuzi, které by vás mohly zajímat. Tak v téhle chvíli předávám slovo vám. Mě by teda zajímaly ty výhody, protože o těch jsme toho moc neslyšeli popravdě. Udržitelnost kódu. Ve chvíli, kdy děláte projekt a chcete ho vylepšovat, v JavaScriptu je lepší ho smazat a začít znova, v Dartu to opravdu jde. A máte teda nějaký jako praktický zkušenosti s nějakým jako komerčním projektem, kde už tohleto používáte ten Dart, nebo... Dělám ve firmě nějakou interní aplikaci, blíže nespecifikovanou a musím říct, že se nám přestala rozpadat pod rukama. V případě JavaScriptu nebo CoffeeScriptu se rozpadalo? Ano, naprosto těžce. Ona už byla příliš velká, než aby šla v JavaScriptu napsat udržitelně. Kdybych použil nějaký větší framework, nebude dostatečně rychlá. Bez většího frameworku použil jsem, řekl bych, stavil jsem to na jQuery, ono je to trochu směšný. Na druhou stranu, pokud to jQuery člověk už dělá několik let, tak si i na to jQuery udělá nějaké vlastní konstrukce, které jsou udržitelné. Ale vždycky to jde stavět jen do nějaké určité hromádky a potom je potřeba jiný nástroj, protože ten JavaScript ve chvíli, kdy se zvýší míra abstrakce té aplikace, která je potřeba na lepší udržitelnost, tak JavaScript strašně trpí na výkonu. A řekl bych, že je to celkem železné pravidlo. I v Angular JavaScriptu se celkem prokázalo. A píšete v tom jenom jako frontend nebo nějaký jako server-side části? Server-side píšem kompletně v PHP, využíváme toho, že máme lidi, kteří to znají, tu technologii. Já osobně jsem backend nikdy nepsal, o backendu jsem mluvil, omlouvám se. Já osobně jsem backend nikdy pořádně nepsal, to znamená, já bych ho psal určitě v Dartu a frontend píšem komplet v Dartu a stejně tam máme ještě na ní prozvanou jQuery kvůli nějakým sliderům a scrollbarům a takovým těm drobnostem, co požadovali designéři. Díku. Tak další dotaz tady. To nahráváme, tak by to bylo slyšet na té nahrávce. Ale já se chci zeptat, mám tady jazyky jako JavaScript, C#,
který, řekněme, časem se z nich přestali být pouze OOP jazyky, ale mají v sobě konstrukty, že se umíte psát lambdy, výchlipové a takovéhle funkcionální věci. Je něco takového v Dartu, co těm vývojářům ulehčí to psaní toho kódu, aby nemuseli zkrátka tyhle ty novější takové sexy věci pro to psaní toho kódu. Především Dart má to, co má JavaScript už od samého začátku, a to jsou glosury, ale Dart to posunul na další úroveň a to je věc, která se mi na Dartu líbí asi naprosto nejvíc. Ve chvíli, kdy vytvořím glosuru v metodě nějaké 3D, tak z té glosury dosáhnu na všechny atributy a metody té 3D. To je věc, která z mého pohledu je naprosto geniální na Dartu, protože předtím, když se to dělalo v JavaScriptu, tak to byl problém, protože se to muselo dělat většinou přes proxiny, něco tam dávat. Když jsem chtěl vytáhnout něco z prototypu objektu, tak jsem si ten objekt musel dát do lokální proměnné, jak se používá to self a takový tý s podtržítkem. A bylo to takový nepohodlný, nebylo to neřešitelný, ale bylo to nepohodlný a nečitelný. Tohle Dart vyřešil. Má mixiny, to znamená, že může do 3D přimíchávat něco dalšího. Na druhou stranu používání mixinů se nám spíš nevyplatilo za dobu vývoje, a to z velké části kvůli těm forwardním konstruktorům, ale dokážu si představit, že některé utility by tam mohly být. A jinak je to moderní programovací jazyk, kde to, co očekáváte v C#, v Javě a tak podobně, tam budou. To jsou glosury, ano. V podstatě já vím, že v Javě v 8 se tomu říká lambdy, my tomu v JavaScriptu říkáme množené funkce nebo jako glosury tomu říkáme, ale jsou to... Ale že to je nějaký zápis. Jo, tak je tam normálně ten rovnítko a zobáček a tím se přímo zapisuje ta lambda. Pracuje se teďka na Await aktuálně, co se týče Steamu a Futureu, nebo těch budoucích volání. A je to event-based jazyk, to znamená, jen minimum věcí, které jsou v něm napsané, jsou synchronní. Díky. Nějaký další dotaz je tamhle? Já bych se zeptal na význam projektu Dartiu. Jestliže říkáte, že zatím vlastně ani Google své vlastní technologii natolik nevěří, že to nemůže implementovat do svého prohlížeče, má vůbec význam si při vývoji instalovat Dartium, když dá se říct 100% uživatelů stejně bude mít přeložený Dart do JavaScriptu? No, ta odpověď je velmi jednoduchá, vývoj. Ve chvíli, kdy rozjíždím ten projekt Dartiu v nativním kódu, tak si můžu dávat breakpointy do nativního kódu, můžu si procházet proměny v nativním kódu a ve chvíli, kdy to odladím v nativním kódu, nutno říct, že v tom Dartiu okamžitě po změně třídy to jde reloadnout a funguje to, tak můžu vygenerovat JavaScript. S tím, že to vygenerování JavaScriptu trvá potom asi 30 vteřin. K tomu další věc. Když vezmu program v Dartu a chci ho pouštět přímo na Dartiu, je to něco jako kompilace do nějakého bytecodu, nebo se vezme přímo ten zdroják a dá se na Dartiu?